Ahoj lidi, vítejte dneska na informačním videu. Tohle video bude z důvodu, protože chci udělat prostě novej, nebo ty kanály, co mám, ty YouTube, tak chci přesunout udělat dva, jeden firemní a jeden soukromý, takže tady popisu videa budete mít všechny informace, co tam jsou, budete tam mít i ten kanál, co tam je, a možná uvidíte novou grafiku videa. To znamená, pokud budu chtít třeba něco říci, budou série Eurotracku, Farmingu, Spintars, Army a budou to speciální vlogy. Můžem udělat třeba příběh Eurotracku, nebo Army, nebo Spintars, nebo Farmingu a budu rád, jak přesunete se do lepšího stylu, nebo lidově. Tady to plánu už trochu díl udělat, tím pádem už budete mít a možná budete mít i lepší pohled na moji stěnu. Takže to je asi vše, co chci říct, tak dejte odběr a lajkujte. Tak čau. Takže lidičky a pánové, a bonus ještě jsem zapomněl téhle sérii říct, nebo tomu celému jsem zapomněl ještě říct to, jak bude série rozbalování, a uvidíte to možná při nějakým dalším věci. Tak zatím čau.